Lokomotivy zóny 423 teďka byly určeny jak pro osobní, tak nákladní vlaky a lehký posun na vedlejších tratích. Vyráběly se dva série v celkovém počtu 231 kusů v letech 1921 až 1946. Jednotlivé série se lišily nejen moderní, ale také moderní vlaky. Byla prvního roku odprodána do Pískoven Povodín, konkrétně na vlečku Pískovny Věstředí. Počátkem 80. let jí získali opět ČSD s určením pro historický provoz. Ujali se jí pracovníci z Nymburského depa a železničního zkušebního okruhu Cervenice, v důsledku čehož je dnes majetkem výzkumného ústavu železničního AS, co by dcery ČD. Jako provozní historické vozidlo bylo pak opraveno a udržováno nejprve v Letohradě, pak v Rysle nad Labem a nyní je opět v péči, ne teď už Letohradského klubu, ale Českotřebovského železničního klubu. A proto velký potles pro více jak 100 letou parní lokomotivu. Takže neváhejte, doražte za ní tam. Já se omlouvám, Trutnově, je to já, kolegové.